ta rovnice řešená s radou. Část 15. Marné varování. Pozdě večer 21. září 1938 zjistila Krnovská policie, že místní vedení Německé sociálně demokratické strany má připravené letáky podepsané Rudolfem Hegerem. Arnoštem Richterem, Francem Schoberem a Oskarem Henkem. Chtělo je rozeslat svým straníkům po půlnoci po návratu poslance Hegera z Prahy. Tuto výzmu vezmi sebou, hrozí nebezpečí. Krnov se musí vyklidit, začínal text zmíněných letáků. Dostav se i hned s batohem na jedno z těchto schromaždič, pokračoval leták. Každá minuta je drahocená. Jsi odpovědný za sebe a svoje bližní, když se chcete zachránit. Zachovat klid, rozvážnost, disciplínu. Nařízení nutno uposlechnout. Za německou sociální demokracii v Kanově zemský úřad v Brně nenařídil ověření. Zda skutečně nehrozí nebezpečí O kterém kdo si z druhé strany hranice musel přinést zprávy. Vždyť spravodajské spojení německých sociálních demokratů spolehlivě pracovalo do poslední chvíle. Pouze přikázání, aby rozdání letáku bylo potlačeno, prý v zájmu klidu. Dokumenty neprozrazují, zda němečtí sociální demokraté v Krnově svou evakuační akci přece jen provedli. Ale je jisté, že oddíly a posádky ve výběžku nikdo před hrozícím nacistickým pádem nevaroval. Tím méně pak obyvatelstvo. Toto poznání je tím tragičtější, že následující události si rovněž vyžádali lidské život. Vrchní strážmistr Kořený z Osoblařské četnické stanice překvapeně zíral v lidu prázdné ulici na jednoho z Němců, kteří před několika dny zmizeli za hranice. Choval se podivně. S prstem na ústech kýval na četníka, aby jej následoval do průjezdu. Strážmistr jen o něco pevněji stiskl pažbu karabiny a šel. Nemluvili spolu dlouho. Vyměnili jen pár slov. Ale co ta znamenala? Němec prozradil, že se vrátil do osoblahy jako kurýr povstalců a kořeného vyzval. Chceli se zachránit, aby se co nejrychleji vydal s rodinou do Německa. Ještě téhož dne o 15. hodině vrátí se legie uprchlíků, jichž je asi 600 ze soudředního okresu Osobařského na území Československa a pomstí se za příhody v Čechách na československých státních organizacích, sdělil údajně nacista. Vrchní stráž mistr Kořený povstaleckou spojku nezadržel. Bylo by to stejně zbytečné. Za to okamžitě vzkázal obsah rozmluvy po inspektora dobrozemském vrchním policejním komisaři a správci policejní expozitůry v osoblaze doktoru Karlu Majvaldovi, který s ní několik minut po desáté hodině osobně odjížděl ke Krnovu. Marně však žádal nadřízené oposily. posily. Ani radové krejčí a chládek z Brněnského zemského úřadu neporadili nic lepšího, než aby osobleská policie vytrvala tak dlouho, dokud to bude možné. V těchto dopoledních hodinách byl ještě na, severní, na celé severní Moravě klid. Poslední možnou příležitost k odražení v a organizování rozsáhlejší podpory ohroženému prvnímu sledu Zmařila nerozhodnost a nepochopení. A nebo to již byla zrada? Majvaldovo auto se po obědě 22. září vracelo k osoblaze. Doktor usilovně přemýšlel, jak čelit blížící se katastrofě nepatrnými silami, které má k dispozici. Na venkově již z mnoha domů, stromů a nejedné kostelní věže vlály prapory s hákovým křížem. Také osoblaha se v několika málo hodinách k nepoznání změnila. Herlajnovci vyvěsili vlajky, ze stěn domů zblývaly drapérie s nacistickými odznaky, ulicemi procházeli svátečně odění lidé s dětmi, kterým se samozřejmě třebetali v ručkách zakázané papraporky. Krátce po třetí hodině odpoledne se na radnici sešel zbytek městské rady, asi 20 osob. Starosta Chryst, okresní soudce Jan Kraus, zdravící bez ostychu pozdravem Heil Hitler, učitel Böhm, notář Horný, funkcionář SDP Robert Miller a další. Pozvaným policistům a četníkům předložili nejdříve striktní požadavek. Konat bezpečnostní službu společně s ordnery. Kraus však své soukmenovce překřičel. Nepotřebujeme žádnou českou policii, ať táhnou, zmizí a to ve vlastním zájmu. Ostatní Henleinovci, soudcůch návrh, radostně přijali a schválili. V této chvíli se již doktor Maywald nemohl svého krnovského představeného vůbec dovolat. Nakonec se mu přece jen ozval velitel bruntálského praporu SOS, podplukovník Šitina. Osobleský velitel stráže, inspektor finanční stráže Landa, spolu s Maywaldem, mu navrhovali stáhnout zdejší družstvo navršek nad městem, kde byla možnost odporu. Podplukovník Šitina prohlásil, že nemůže dát ji podobnou dispozici, že to je věcí družstva SOS řešit situaci dle nastalých okolností a řídit se dle vlastních instrukcí pro ty, které případy. Situace byla čím dále hrozivější. Lid se sjíždil ze všech stran do osoblahy ku přivítání legie. Jejíž příchod se každým okamžikem očekával. Uvádí se v protokolu sepsaném 24. září 1938, doktorem Karlem Maywaldem. Stačí jediný pohled na mapu. Hrstka bezpečnostních orgánů, která zde zůstala, nemohla město ubránit. Policisté spálili kompromitující zpravodajské spisy a ve dvou automobilech se dvěma motocyklisty, vyzbrojenými deseti puškami, s několika balíky nejcennějších dokumentů města opustili. Horda ordnerů, byla to asi stovka Němců, vedená krauzem, je vyprovázela až na okraj osoblahy posměšnými výkřiky. Před Třemešnou jsem odeslal spojku na motocyklu a to civilní strážníky Františka Končelíka a Františka Blaštíka na Četnickou stanici v Liptáni s příkazem, aby tam zůstali až do obdržení dalších pokynů od státní policejní expozitury v městě Albrechtice, kam jsem se chtěl se zaměstnanci uchýlit, je dále uvedeno v protokolu s doktorem Maywardem. <kly> Na předměstí Albrechtic uvítala uprchlíky opět záplava nacistických praporů. Ve středu města pochopili, že povstalci zahájili upmarsch a vtáhli do města dříve než do osobla. Asi 40 mužů s přílbami a červenými páskami nerozhodně pobíhalo kolem mostu přes řeku proti automobilům napřáhli několik malincherovek a loveckých pušek, ale nepadl jediný výstřel. Štěstí, že ještě nestačili postavit zátarasy. Přes Žary a Karlovice osoblaští policisté šťastně dojeli kolem osmé večer do Brontálu. Kam <těk> vede hlavní úder? V 11 hodin 23. září odeslalo prezidium Zemského úřadu v Brně ministerstvu vnitra následující pilnou zprávu. Se sousedními okresy Albrechtice, Osoblaha a Jindřichov není spojení. Okresy byly zabrány, suretendonče partaji. Četníci i finanční stráž byli odzbrojeni. Příslušníci SOS opustili bojová stanoviště. Při odchodu jim povstalci nedělali obtíže. Stané právo bylo vyhlášeno dnes ráno v celé oblasti politického okresu, pokud není v moci povstalců. Dosavadní policejní a pohotovostní oddíly nestačí zdolat situaci. Je nutný bojenský zákrok. Toto vyplývalo ze zprávy číslo 1705-C Ministerstva vnitra. Není sporu o tom, že největší význam měli pro Henlajnovce Albrechtice odkud již mohly pronikat všemi směry. K rychlému vpádu do Olbrechtic je poháněla ještě další okol. V noci z 21. na 22. září tamní policie společně s posilou z Krnova zatkla několik místních nacistických prominentů a prohledala jejich byt. Snad povstalci věřili, že se jim ještě podaří zatčené kamarády osvobodit. Od rána panoval mezi albrechtickými Němci nekl. Doktor Tkadlec, zprávce místní policejní expozitory, marně bombardoval od časných hodin Krnovský úřad žádostmi o posily. Routky Němců na ulicích i nenáměstí rostly a spojovaly se v DAF, který se neustále přeléval z místa na místo. Nacisté dobře věděli, že v celém městě je kromě družstva SOS v celnici Jenom hrstka ochrán, čtyři četníci, který velel strážmistr Oldřich Skřička, a několik policistů. První velké srocení ohlásili strážníci kolem druhé odpoledne. To již z většiny albrechtických budov vlály nacistické prapory. Proti pěti stovkám demonstrantů nemohla skupinka četníků vůbec zasáhnout. Skřička se snažil využít poslední možnosti. Požádal starostu Ludvíka Richtra, a předsedu SDP Karla Grosse, aby srocený dav, v něm se objevoval stále více ozbrojených mužů, uklidnil. Nacisté svolili pod jednou podmínkou: Nikdo z bezpečnostních orgánů nepoužije proti ordnerům zbraně. Tím byl však nad Albrechticemi vynesen Ortel. Srocený dav se skutečně rozešel. Ale kam? jednotlivé ozbrojené hloučky, vedené poslancem Wernerem, Becir Kleiterem, Ticem a Karlem Grosem, postupovali od úřadu k úřadu. Obsadili soud, poštu, berní úřad, nádra. V půl třetí odpoledne Orneři Euler a Max Haubelt vnikli na policejní expozit. Po odmítnutí doktora Karlece, aby jeho podřízení udržovali pořádek společně s Ordnery, se headlinovci spokojili s obsazením budovy a policisty propustili. Poslední přišla na řadu celnice, kam povstalci vtrhli po třetí hodině odpoledne. Družstvo SOS, jemuž velel vrchní respicient Jindřich Pavela, bylo přemoženo a odvlečeno do zajetí. Železobetonové závory hraničního přechodu se zvedly a uvolnili novým povstaleckým kolonám cestu do Československa. Kolem čtvrté odpoledne dorazila na obklíčenou četnickou stanici nevítaná návštěva. Henleinovský poslanec Karl Werner. Tic a spousta ozbrojených Hornerů. Poslanec Werner vyzval četníky, aby nekladli odpor, že všechny snahy o zachránění situace jsou úplně marné. V případě odporu upozornil na to, že jeho orgánové jsou povinni násilně psa zakročit zbraněmi. Na jeho rozkaz zůstali na stanici ozbrojení ordneři, mezi nimi též Karel Jauerning. zaznamenal později strážmistr Skřička. Ačkoliv místní velitelství Četnictva dostalo na večer rozkaz okresního Četnického velitelství v Krnově, aby stanici opustilo, Nebylo ještě vše ztraceno. K městu se totiž blížil autokar z částí Četnického pohotovostního oddílu, vyslaného bruntánským velitelstvím SOS. Na jeho příjezd však zdejší stanici nikdo neupozornil a samotné krnovské velitelství o akci nevědělo. Cestou na předměstí oddíl odzbrojil Ornera Folkeho a zajal ještě dalšího muže. Velitel oddílu však netušil, že headlinovci z rozprášené hlídky stačili varovat štáb ve městě a tak se stalo, že řidič autokaru vjel plnou rychlostí do připravené pasti. Při příjezdu k šetnické stanici byl autokar náhle obklíčen asi 300 muži ozbrojených puškami, ručními granáty a kulomety a kromě toho bylo vidět i z oken nemocnice naproti stanici asi 30 kulometů připravených ke střelbě. Tolik uvedl strážmistr Skřička. Domněnka albrechtických bezpečnostních orgánů, že hlavní skladiště zbraní je v nemocnici Karla Boromejského a při lélem klášteře se potvrdila již bohužel pozdě. Klášter měl sice českou představenou, ale stará, nemocná abatiše přenechala celou zprávu německé jeptišce Gasparové která velmi často odjížděla do Německa. O palebná ohniska v nemocnici, přeměněné v malou pevnost, se opět přičinil tamní příjme primář, doktor Franz Neugebauer, který osobně vedl 22. září povstalce proti Jindřichovu. Obklíčený pohotovostní oddíl nečekalo nic dobrého. Pokus o jakýkoliv odpor musel skončit velkým krveprolitím. Ale ani povstalci ještě nechtěli vyprovokovat střelbu. Na zákrok místních četníků a vliviných osob byl rozbouřený dav uklidněn právě ve chvíli, kdy chtěl do četníků střílet. I hned však četníky pohotovostního oddílu odzbrojili a současně odzbrojili i četníky místní. Do akce zasáhli členové SS, kteří nařídili, aby autokar z četníky zajel na náměstí. Rovněž členové tzv. Sudetenlegion, kteří patřili k této akci a vrátili se z Německa, se k žádostí členů SS přímo zuživě připojovali. Ani opětný zákrok vlivných osob na opětný zákrok vlivných osob povolil dav odjetí četnictvů v autokaru. Na žádost strážmista z Křičky doprovázeli autokař ordneři Karl Schaubert a Wilfried Strau. Tímto způsobem bylo zabráněno krve pro letí, jež to autokar pronásledoval asi 600 až 700 osob ozbrojených strojími puškami a rušími granáty. Do četníku nestřelili proto, že by byl ohrožen život o něch dvou ordnerů. Opět zvlášení strážmistra z křič. Před devátou večer se ozbrojení četníci neslavně vraceli do mělého brunta. Místo tří pistolí, 16 pušek, 17 bodel a lehkého kulmetu přiváželi potupné potvrzení poslance SDP Wernera na odebranou výzbroj. Z liptáně hlášení nedošlo. Osud podřízených příslušníků SOS z prostoru Třemešná liptáň se podplukovníku Šitinovi podařilo objasnit po návratu posledních zajatých příslušníků SOS z Německa. Deprve potom mohl napsat smutné hlášení o smrti vrchního respicienta Ludvíka Svobody a dozorců finanční stráže Františka Čecha, Miroslava Hofírka a Innocence Dostála, kteří padli v liptách. S nimi zahynul i velitel tamní četnické stanice, vrchní stráž mistr Rudolf Mokrý a strážmistr Wilhelm Lehr byli pořmeni na neznámém místě v Německu. Osoblastí čivilní strážmistři Konšelíka a Blaštík, které do Liptáně poslal odpoledne 22. září 1938 dr. Karel Maywald, v 11. noci dojeli do Bruntálu. Zřejmě oni poslední mluvili s vrchním respicientem Svobodou, velitelem Čety SOS, a velitelem Četnické stanici, mo stanice Mokrý. Liptán se už neozývala. Zůstala bez spoj. Oba policisté sdělili, že cestou v Liptání potkali v 17.30 asi 40 ordnerů mířících ke stanici. Někteří z nich vrchnímu strážmistu Mokrému již odpoledne prohlásili, že přebírají v obci bezpečnostní službu. Co se však v Liptání dělo po odjezdu policejní hlídky, Teprve mnohem později se velitel sousední četnické stanice v Třemošíně Antonín Čváb dozvěděl od liptánského obuvníka Andrese, co již ani jediný příslušník liptánské posádky nemohl bruntálskému velitelství hlásit. Orneři, které oba policisté při svém odjezdu spatřili, šli skutečně k četnické stanici s houfem zvědavců a mnoha místními vzbouřenci obklíčili budovu. Možná, že se obklíčení obránci bránili. Možná, že přestřelka vypukla teprve po příjezdu z dozorců finanční stráže Hofírka a Čecha, kteří vhodili mezi povstalce ruční granáty. Jednoho nacistu zabili, další zranili. Nikdo z Liptánských nemohl dosvědčit, co následovalo. Ty, co přežili, boji. Ubili mhenleinovci na zahradě u zdi stanice. Ale těmito činy se samozřejmě později ne. Akce Albrechtice. Noční služba na operačním oddělení 7. divize zapisovala poslední zprávy, došlé z postavení bojových jednotek. Modré obloučky ve velkém slepku speciálek obklíčovaly Herzmanovice dlouhou vodu a hinčice. Širokým obloukem se vyhýbali Albrechticím a vraceli se k hranicím až u Linhartov, Chomíže a Krnova. Tudy vedla postavení československých jednot. V osoblažském výběžku nezůstala v 7.30 hodin 23. září na bojovém stanovišti ani jediná jednotka stráže obrany stát. Neproniknouli headlinovci hlouběji, zbývá před pevnostním pásem stále ještě 10 až 15 kilometrů před polí. Jenom na severu, proti Cukmantlu, se Henleinovci dostali asi na 5 kilometrů k hlavnímu obranému postavení. Bude je následovat pravidelná německá armáda, uvažoval unavený důstojník. Časně ráno vstoupil do pracovny přednosta operačního oddělení divize. Přijel hlášení, a skeptickým pohledem hleděl na zakresenou situaci. Prolistoval hlášení o zálohách, které měla divize k dispozici, pročetl údaje zpravodajců o přiblížných počtech proniknuvšího nepřítele a jeho výzbroji. Ne, ne, divize není schopna vlastními silami postavení na hranici obnovy. Bude nutno požádat o zásah dispozičních jednotek velitele sboru. Obrátil se ke svému pomocníkovi. Jdu k veliteli, musíme volat na sbor. Zemské vojenské velitelství Brno mělo kromě několika praporů pěchoty jedinou jednotku, kterou mohlo se souhlasem hlavního štábu 23. září ráno schodu zasadit do protiútu. Motorizovanou brigádu druhé rychlé divize, která chodou okolností zůstala v prostoru soustředění několika desítek kilometrů od povstaneckých sejsek. O půl dopoledne 23. září obsluha Hajksu na ZVV Brno vyklepávala telegram hlavnímu štábu. Prosím o povolení použít části motobrigády druhé rychlé divize k likvidaci povstání na Javornicku a Osobležském výběžku. Odpověď došla téměř obratem. Můžete použít jeden prapor motorizované pěchoty, zesílený obrněný, obrněnými automobily a tančíky. Generála Lužu však odpověď neuspokojil. Žádal o povolení dělostřelectva, zasazení motorizovaných baterií 82. dělostřeleckého oddílu k uvolnění zatarasených komu, komunikací v prostoru Mikulovice Friedberg. Chci mít málo ztrát a do večera dnešního dne chci povstání likvidovat, telegrafuje zemský velitel obrat. Praha po jistém váhání souhlasila i s použitím dělostřelectv. Zdálo se, že osud povstalců v Albrechticích a Javorníku, kam mělo mířit čelo protiútoku, je spečet. Ze zápisu v konice Holešovského 10. hraničářského praporu z 23. září 1938 vyplývá, že Prapor měl zasáhnout proti povstalcům a v 18 hodin zahájil přesun do východiště k protiútoku do Bruntálu. Jak je zřejmé, generál Luža však přecenil pohyblivost jednotek své rychlé divize, protože teprve v noci z 23. na 24. září přijíždějí do Bruntálu baterie. Část 82. dílostředského oddělení. V noci vydal velitel druhé rychlé divize vybraným jednotkám rozkaz dobít druhý den dopoledne odbojné Albrecht. Vyhlášená mobilizace však podstatně změnila situaci. Zemský vojenský velitel sice ještě ve 23.50 informuje Prahu, že zítra chce likvidovat Henleinovce ve výběžcích, nebude-li tam veden zásah nepřátelské divize nebo jiné vyšší jednotky, Alem obratem obdržel po půlnoci 24.9. striktní rozkaz. S druhou rychlou divizí zaujmout v sestavu o likvidaci osoblevského a javornického výběžku neprovádět. Za několik hodin celá druhá rychlá divize odjížděla na Jižní Moravu, které hrozilo daleko větší nebezpečí nacistického vpádu než poměrně lépe opevněnému severu. Kdyby Československo mobilizovalo o den, dva později, nelze pochybovat o tom, že by se úderná uskupení po několika hodinách stala pánem celého severomoravského pohraničí a povstalce, kteří by se postavili na odpor, by zničila. Vedení Freikorpsu 23. září 1938 netušilo, že je těchto několik hodin zachránilo před těžkou pora. Boj o čas. Bruntálský prapor SOS utrpěl poměrně menší ztráty než jeho západní soud. 8. září ve 1420 podpůlkovník Šitina hlásil, že z původně nezvěstných 68 příslušníků praporu se až na 20, kteří pravděpodobně padli do zajetí, Všichni vrátili. Zachránil je nejspíše nesoulad dispozic daných vratislavským skupinovým velitelstvím v korupsu, oběma uskupením povstalců. Většina ozbrojených příslušníků SOS a rozprášená družstva z Osoblaška se hlásila ještě v noci z 22. na 23. září v Bruntálu. Znitrození jim výjížděli vstříc první posilové jednotky armády. Bruntál, důležité sedisko severomoravských henlajnovců, se rázem stalo rozlehlým vojenským táborem. Jeho šklid střežili stráže a noční líd. A právě proti ním zabouřila v noci z 22. na 23. září první palba. <kly> Dva dny před mobilizací jsme vagonovali v Olomouci a odjeli jsme směr Bruntál-Krnov. Náš prapor zůstal v Bruntále a hned při cestě z nádraží do ubikací jsme potkali několik mužů běžících jen ve spodním prádle. Velitel praporu major Kokojan je zastavil a zjistil, že jsou to četníci, které orneři odzbrojili a svlékli, aby mohli použít jejich uniformy. Takhle vzpomínal desátník 6. pěšího pluku Jan Hartl. Druhý prapor 6. pěšího pluku obsadil všechny důležité body ve městě. První noc na 23. proběhla celkem klidně. Ani další nepřinesla větší boj. Za to třetí noc. Z 24. na 25. září se chtěli povstalci, kteří pronikli přímo do Bruntálu i jejich spolupracovníci ve městě, zmocnit celého tohoto důležitého střediska. Teprve později se prozradilo, že tato Bruntálská akce byla součástí operace organizované bezprostředně abvérem. Nacistické velení totiž připravovalo do Bruntálského prostoru výsadkovou operaci divize svých padákových myslivců. Třetí bruntálská noc. Ve dvě hodiny ráno 25. září došla ministerstvu vnitra z Brna zpráva bruntálského okresního hej. Od 23. 30. minuty do dvou hodin ráno trvají přestřelky. Začaly tím, že z jednoho domu v Olbrichově ulici bylo vystřeleno na policejní hlídku. Pak se střílilo na vojenský oddíl. Němci používají lehkých kulometů a ručních granátů, mimo pušek a pistolí. Jeden kulomet je na louce před okresním úřadem a ostřeluje policejní strážnici, která je umístěna v budově. Je přerušeno elektrické vedení. Ve městě je tma. K potlačení spoury zasáhlo vojsko. Městem projíždí útočná vozba. Díky kulometům, obrněných automobilů a tančíků se podařilo v noci na 25. září několik headlinovských ohnisek odporu rozbít. Ostatní likvidovali sami pěšáci. Asistentní četa druhého praporu 6. pěšího pluku, ubytovaná v sále hostince, po družstvech hlídkovala ve městě. O půlnoci měla přijít na řadu skupina desátníka Jana Hart. Služba však zacloumala velitelem družstva již o hodinu dříve, bědená. Stávejte, sišel jsem venku střelbu a dozorčí mi řekl, že obě hlídky odešly a dosud se nevrátili. A ve městě se střílí. Vzbudil jsem své družstvo, rozdal náboje a každému po granátu. Sám jsem si nechal dva. Přišli jsme k hlavnímu vchodu v okamžiku, kdy třeskla venku salva. Strážný vojín Mirek Škurek se mi zhroutil s v prsou k nohám, vyprávěl desátník Jan Hartl. Hartlův kamarád, svobodník Oldřich Petržela, veditel třetího družstva, vzpomíná, že na strážného střílel kdo z protějšího domu z Vikíře. Střelec Zetmi s úspěchem blokoval východ subikací. Vyrazili jsme proto vedlejším vchodem. Sám jsem šel vpředu. Za mnou na dohled úderný hlouček, za ním kulometní hlouček a vzadu dva granátníci, vyzbrojení granáty a pistole. Jen jsme vyšli na ulici, zhaslo světlo. Vyrazili jsme ulicí k poště. Dolehela k nám palba ze samopalů a z puše. Přešel jsem k křižovatku, byla to ta u pošty a v tom se za mnou ozvala také pan. Celé družstvo bylo za křižovatkou. Proti mě pálili povstalci ze dvou samopalů. Vysil jsem z pušky, ale palba Spacil jsem dvě postavy, které se rychle blížily a střílely proti mě. V posledním okamžiku jsem vytrhl granát. Pokračoval ve vyprávění desátník Janhar. Nešli jsme daleko. Přes ulici byl malý parčík a od něho se k nám blížila nějaká skupina lidí. Desátník na čtyři kroky hodil ruční granát. Z pušky už nemohl vystřelit. Měli jsme štěstí, že vše šlo na druhou stranu od nás. Já dostal jenom jednu střepinu do nohy, nad koleno. Ale při tom překvapení nebyl čas na nic myslet. Po několika vteřinách jsem viděl proti sobě záblesky tak na 40-50 kroků. Hned jsem selbu obětoval. Dvakrát jsem vypálil a najednou jsem cítil, že mě něco spálilo nad kolenem a hned po druhé okoušek výš. Odbehal jsem se, zraněný na ubikace, vyprávěl později souvodník Oldřich Pet. Z druhé strany města zabouřili další ostré exploze. Velitel druhého praporu nařídil ostřelovat palebná ohniska povstalců z protitankových kanón. Těžké kulomety kropily dlouhými dávkami střechy, z nichž povstalci síleli. Tančíky poručíka Polcara rachotili setměným městem. Celý Bruntál se stal bojištěm. Vrť mi se však, na křižovatku k družstvu desátníkár. V posledním okamžiku jsem vytrhl granát a mrštil. Mrštil jsem jim odlažbu před běžící postavy. Nastal výbuch a oba nepřátelé se báleli poz. Sám jsem však ucítil náraz do ruky a nohy. Druhý povstal se ještě zvedl ze země a proto jsem ho dorazil pažbou puš. Jeden z příslušníků mého družstva, Karel Koutník z Brna, mi pomohl na ošetřování do školy. Zjistili průstřel pravé ruky, a pohomožděnou pravou nohu vyprávěl dále desátník Jan Hart. Přesrka ustala na malou chvíli ve čtyři hodiny ráno, aby se po několika minutách rozboužila znovu. Teprve po dalších výstřelech protitankových sedma třicítek povstalci zmoudřili. Jakmile se však začal rozednívat, dali se okamžitě na úst. Většinu vlastních raněných z nočního boje se jim podařilo odsunout nebo skrýt u obyvatelství. Brutálský okresní hejtman se konečně dočkal spojení se zemským úřadem v Brně. Ne, nevidím jiné řešení, pane doktore, opakoval hejtman komusi na druhém konci linky. Žádám okamžité vyhlášení staného práva pro celý okres. Ve tři na sedm ráno 25. září zapisoval úředník na ministerstvu vnitra poslední zprávu z Bruntálu. Boj Bruntále ustal v pět hodin 45 minut. Život se vrací do normálních kolejí. V boji padl jeden Němec, zranění jsou tři Němci. Zatčeno bylo se zbraní v ruce pět Němců, z nich tři na půdě katolického domu. Zdravotník 6. pěšího pluku vypisoval ráno 25. září méně radostné hlášení. Desátník Jan Hartl zraněn střepinami ručního granátu. Svobodník Oldřich Petržela zraněn střepinami ručního granátu. Vojín Karel Koutník zraněn střepinami ručního granátu. Vojín Miroslav Škurek průstřel plic. Svobodník Jaroslav Fekar průstřel levé nohy. Spojil s Vorkou všechna jména a do rubriky místo zranění napsal bruntál. V deset hodin dopoledne, kdy všichni zranění již byli v Olomoucké nemocnici operováni a ošetřeni, se objevily na bruntálských ulicích a nárožích nápadné vyhlášky s palcovými nápisy Stané právo stand, treh pátá kolona, boj o bruntál tehdy prohrála. Na Andělské hoře K protiútoku druhé rychlé divize sice nedošlo, ale to neznamenalo, že jednotky 36. hraniční oblasti nečině čekal v pevnostní linii nebo střežili před tlupami povstalců pouze okolí Bruntálu. Několik průzkumných hlídek a skupin střetl se střetlo se zbouřenci již v první den jejich akce 22. září 1938. Od ranních hodin připravovala v předpolí Karlovic zákopnická družstva 34. pěšího pluku k vyhození do povětří mosty v Holčovicích a ve starých Purkarticích. Jakmile skupina nadporučíka Horáka adjustovala pod Holčovickým mostem poslední ekrazitovou nálož, přepadli jí ordneř. Čtyři stovky henlejnovců obklíčili deset vojáků. Velitel zákopníků po krátkém vyjednávání udělal to, co musel. Přistoupil na vydání most. Netušil, že slibovaný návrat do starého města u Brontáru je léčkou. Když automobil zastavil u překážky zatarasující silnici, přepadli vojáky ozbrojení ordneři. Nejprve nejdříve se vrhli na řidiče, ale to již zákopníci vypálili první rány. Proti přesile se však těžko bránili v autě. Za nepřetržité palby henlajenovců ustoupili a když se po několika desítkách minut sešli na okraji lesa, zjistili, že jeden z vojáků chybí. Nalezli ho pak mrtvého poblíž místa přepad. S ním padl rovněž jeden z ornerů dalšího povstalce zákopníci těžce zranili. Do večera, do večera, se nevrátila hlídka vyslaná do starých půlkartic. V tom též prostoru se střetla s povstalci pátá rota 6. pěšího pluku, zesílená obrněnými automobily a ženy. Štávní kapitán pospíšil, měl nejen nalézt ztracenou hlídku, ale současně zajistit vylepení mobilizačních vyhlášek, které starostové okolních vesnic, byli to většinou Němci, odmítli přijmout a zatlačit povstalce k hranic. Henleinovci se přece jen zalekli obrněných automobilů. Přesto však došlo k několika přestřelkám, při kterých povstalci použili i kulomety. Když se pátá rota v noci vracela, vynášeli vojáci z automobilu tři zraněné kamarády, četaře v záloze Josefa Čajku, svobodníka Miroslava Pírka a vojína Raymunda Veneš. Stráty povstalců však byly daleko vyšší. Příští vnus 27. září 1938 dvě roty 6. pěšího pluku 5. a 6. obdrželi rozkaz k další akci proti Freikorpsu. Byl připraven výpad do prostoru Albrechtice Hinčice. Nasedli jsme na nákladní automobily a jeli jsme směrem na Albrechtice, vzpomíná na to, to, akci vojín Vilém Kulhán. Při okraji lesů a kopců jsme na silnici vysedli, a dostali jsme úkol projít lesy a proniknout na Andělskou horu, kde se měla tři naše družstva setkat u trigonometru. V ranních hodinách 18. září jsme vyšli na okraj lesa. Před námi se rozprostírala pole a v pozadí jsme viděli věže a střechy Albrechtic. Jako spojka jsem měl navázat styk se sousedním družstvem, jen jsem však vešel hlouběji do lesa Spatřil jsem, jak se vlevo od nás pohybují podezřelí civilisté, vyzbrojeni vojenskými zbraním. Vrátil jsem se k veliteli družstva a hlásil jsem, co jsem spatřil. Povstalci z Albrechtice asi co nejrychleji snažili uniknout do lesu. Za okamžik vypukla přes celka. Zůstal jsem doslova v křížové palbě. Skryl jsem se za silným stromem. Necítil jsem ještě, že mám prostřelené levé předlo. Teprve, když mi proud krve stékal na ruku, vyhrnul jsem prostřelný rukáv a spatřil jsem ošklivou ránu. Volal jsem o pomoc. A kamarád, který střílel kousek ode mne, mi pevně utáhl nad ránou obvaz a ještě jej přitáhl kouskem dřeva. Ještě za přestřelky mi dva kamarádi pomohli za kopec. Střílet jsem již stejně nemohl. A byl jsem zesláblý velkou ztrátou krv. Postalecká s upilovanou špičkou, dum dum, mi roztrhla ruku a v rýmařovské nemocnici mi ji museli operovat. Dodnes mi tam zůstali na památku střepin. Obě roty však dali nacistům důkladně na pamětnou. Henleinovci zanechali na, boje, na místě boje 16 mrtvých a mnoho zraněných. Další pak odsunuli do Albrechtic. Vojáci za akci zaplatili dvěma zraněným. Do odpoledne se obě roty snažili proniknout do města, ale Henleinovci společně s SS-many přeměnili Albrechtice v malou pevnost proti níž neměl útok bez dělostřelecké podpory úspěch. 29. září, kdy se očekával všeobecný nácistický vpád do Československa, se druhý paprapor 6. pěšího pluku vrátil do první liny. Jeho roty obsadili společně s SOS Čáru, Dolní grunt, Stracená voda, okraje lesa západně a jižně od Albreky. Úporný boj s povstalci, který se rozpoustal u vesnice Linhartovi, v bezprostřední blízkosti hranic, si vyžádal poslední naší oběť v tomto prostoru. Život 38-letého záložníka vojína Karla Skácela, přiděleného jako vojenská posila tamnímu družstvu SOE. Zasažen čtyřmi střelami zemřel kamarádům náručí. Nikdo z nich v té chvíli ještě netušil, že bojují marný, zbytečný, ztracený boj a že jsou zrazení. Povstalci zatím zůstali pány obsazených výběr. Heute gehört uns Deutschland und morgen die ganze Welt.